Hoši! Čau! Ahoj! Ahoj! Máme tady novou challenge. Ne hele, máme skvělou challenge, máme 4 golmany a já jdu hrát proti Sábíkovi. 3, my jsme jeden. My jsme Kubert. Záleží, jak to berete. Máme 3 golmany a 4 golmany. Ještě předtím, než ale začneme, tak mi určitě hoď odběr a nezapomeň ani na zvoneček, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. Hele, jdu na první penaltu, 4 golmany v brance. Jo? Jděte to! Vítej. Ty vole! Ty. Nemusíte razanci, žádný technický razance, s ničím se nestrat. Ty vlasy to dělají. Ale já mám hroznýho poseru, já si ho nemůžu chytat. Jo. Ale já si myslím, že největší výhoda je, že Kuba je v brance. Protože ten uhne a strhne jí, ale by ho to žádný jeden z nich nechytá. Jo! Hey! Jak to? Stejný, vole. 3-1, bohužel. 3-1 po třetí sérii, já začínám čtvrtou sérii. Se sem udechal, protože jsem uběhl asi 8 metrů tady. A stačí mi vlastně jednu dát a vyhraju. Ale víš co? Když to ty tak vykopal. Tak pojď, jo. Tak jo. Strom! Oni to mají domluvený! Oni to mají domluvený! První challenge máme za sebou. Vyhrál jsem teda 4-1. Domluvený, viděli jste, jak to pouštějí. To je ze mnou gol nádherná. Ukázková. A jdeme teďka na druhou challenge. Zase Aba si teďka prej věří na to, že trefí půlku. Má lepší kopací techniku. Já si tím nejsem úplně jistý. Hele, půlka je moje. To jsem jistý. Nejsem si jistý s ničím, ale... Prší nám. Větrný podmínky nám nehrajou. No, ta už letí dobře, ale. Ty vole. Pořád moc, ale. To není moc, kámo. To je dobrý. No, je to moc. Hřiště pod kopec, jo. Hřiště pod kopec. Hele, je to mokrý ještě z kopce. Menší, jo, ještě. A... Tyhle, to je ještě víc, ne? Ne, ta je dobrá. Ty vole, to je hodně dobrý, kámo. Hele, to se stojí na půlce, ty vole. Ne. Oh, shit. OK, to vyšlo. Tak to netrefí. To vyšlo. To trefilo skoro, ty vole, na půlku. To už bude těžký překonat, takže ten míč, který byl horší, mi není kopne. A ten lepší tam zůstane. A já mám, okay, mám okay. Na to dva pokusy, aby ho překonal. Co ještě ho trefíš, ona vysuneš jeho pryč. To je sport, ne? Try to get it in. For shot, is it there? Oh, what a save!
myslím si, že tohle by se mělo počítat, protože mu tam pomohli. Viděli jste, jak za tím běželi, a podle mě to zastavili na té půlce. Jakoby, já si myslím, že tady potřeba nějaký VAR, protože se toho podle mě nedotkli, ale uvidíme. Ať to potvrdí, ať to potvrdí. VAR to potvrdí, VAR to potvrdí, každopádně nebudu to teda počítat, aby Sába měl tady šanci, když je u mě doma v Brně. A já jdu teda na svůj druhý pokus. Tak pojď. Není to úplně špatný, ale Sába byl blíž. Takže jakoby v mých očích je to sice 2-0, ale nebudeme se hádat. Nebudeme se hádat a dáme si tu třetí rozhodující. Dáme si třetí rozhodující, jsou moje halvole, to moje disciplína. To už jakoby, tady už si věřím hodně. Já moc ne, ale myslím si, že bych ho tam mohl porazit. Tak uvidíme, jdeme na to. Pitu! Jo! Ještě jest. Jo! Yes! Takže Albert je příští týden bez svačiny. Nedáš! Dobře! Mohla tam padnout! Jo, jdeme kopat třetí střelu. Doufám, že teďka už budu o něco úspěšnější. Ale s touhle hlavou to musím vyhrát. Je to hoši. Ježiš! Razdar! Ale auto? Aň. Do prdě! Yes. Ne! Může vyhrát teďka, Sába má rozhodující, pokud dá, tak vyhraje tuhle druhou challenge. Co, můžem? Vítaj! Ty vole, tak teď jsem byl lehce nervózní. Peta! Tohle tam dej pěkně. Prážo. Já to šlo krásně do šibenice a kdyby neutekli. Oni to mají domluvený, vidíte to. Ach jo. My jsme chtěli být velký. Vítej. Prážo! Dobře, aby. A teď je všechny nervy jsou na Cábíkovi, musí dát, jinak jsem vyhrál tuhle challenge a vlastně i celý. Sorry, nejde. Beto! Uto! Pražo! Paní Lisleti! Taba. Ale sami byl dobrý, ale Pražo lepší. Challenge máme za sebou. Brno si nechalo 3 body doma, teďka nasleduje. Ukončíme jeho fotbalovou kariéru. Krutý. Jestli jo, tak to ano. Krutý, nebuďte krutý, Pražo. Emotivní. Velice emotivní. Extrémní, emotivní. Smutný. Dvě šipky na extrém. Našli jsme divokého lva. Do not scratch your eyes. You are real. Beta. Byla to mamka. Mámo, no ty jsi úplně prochcala plíny. Možná on nějakou. Tak to dotočím a pak je vyměníme. Jdem na to. Točím. Vytej se, blbě. Ty hovado. Ty jsi hovado. No vidíš, ani to nebolelo. Ne, můj malíček, ty vole, jako palec dobrý, ten je silnej, ale ty ostatní. Ale tak tohle byla naše finální challenge, i s trestem teda.
Děkuju, že jsi to absolvoval a šel si do toho. Ne každý vyšel. A jestli chcete další challenge s Cábou, tak like, odběr a komenty a tyhle srandy. To nedávejte. Já už sem nejdu, já už sem nikdy nejdu k Praži. A v popisku bude to mít odkaz i na Cábovo kanál na video se mnou, takže se tam taky můžete podívat. Takže děkuju ještě jednou. Ale díky moc. Nikdy. Jestli přijdu, tak příště tě porazím, protože přejiždět toho už si příště nenechám. Ty jsi plešatý.